Ahoj, já jsem Oli a ráda bych tě pozvala na svůj intenzivní kurz chemie, který začíná teď v únoru. Pro koho je určený? Je určený především pro ty z vás, kteří se letos už chystáte na přijímací zkoušky z chemie, třeba na medicínu, farmacii, biochemii nebo třeba veterinu. Kurz obsahuje celkově 16 setkání a to je celkově 40 hodin teorie chemie. K tomu jsem připravila 4 specializované webináře, které se zaměřují na přijímací zkoušky na jednotlivé lékařské fakulty, a to konkrétně na rozbírání testů a nebo materiálu, které doporučují jednotlivé fakulty právě na přípravu. Dále z toho kurzu dostanete různé testy, materiály ke studiu, ale hlavně z každé hodiny budete mít záznam, takže si ho můžete kdykoliv projít, třeba kdybyste chyběli, nebo to potřebujete třeba více zopakovat. Za tak krátkou dobu, tedy 4 měsíce, se naučíte kompletně chemii, jak jen to jde, prostě za tuhletu krátkou dobu. No a kolik to stojí? Celková cena je 1990 korun, a to včetně těch webinářů. Po případě, jestli jste ze Slovenska, tak to vychází na 76 euro. Po přepočítání samozřejmě dojdete k tomu, že to je zhruba necelá 25 korun, nebo 25 korun za jednu hodinu, anebo tedy 1 euro. Pokud ještě nevíte, nebo nejste si jistí, jestli bych vám mohla vyhovovat, tak samozřejmě prosím, běžte se podívat na můj YouTube kanál Olinium, na kterém zjistíte, jakým způsobem vysvětluji chemii, nebo se můžete nechat přesvědčit z mých referencí, které z mých kurzů najdete na mém Facebooku. A to třeba toto, mám jich tady pár nachystaných, ale sami se přesvědčte na tom mém Facebooku. No, ve chvíli, když budete vědět, že se chcete připravovat na chemii se mnou, tak prosím, běžte na můj web olinium.cz a tam přímo najdete registraci v kurzech. Budu se na vás moc těšit.